My jsme vyhráli nováček roku, mistr světa, vyhráli jsme jako tým a vyhráli jsme jako manufaktura, jako Yamaha, takže všechno, co šlo, jsme vyhráli. No, to je složitý, jo, protože... Já myslím, že to je člověk, který jako brutálně brzdí. No, to... Ten den na brzdy... Tam není nikdo. Vehementně, nikdo víc. Ne. 13. rok a v závodní atmosféře. V závodní atmosféře, no. Wow. Já jsem to zmiňoval už předtím, já jsem začínal na talířích, že tam jediný, co se řeší po závodě, vlastně kolik ztratil ty gumy. Mm-hmm. Protože ta pneumatika se váží před závodem a váží se po závodě, takže jako to praka je to běžně kolem 1 kg gumy minus, jo. Moc vás zdravím v dalším dílu podcastu v Apexu. Moje jméno je Eliška Coufalová a mým dalším hostem je Ondřej Kocourek. Člověk, který je mechanikem v továrním týmu Yamahy a zároveň mechanikem mistra světa Topraka ve superbajcích. Ahoj, Ondra. Čau, ahoj. Doufám, že jsem to nespletla. Ne, já jsem čekal, že řekneš ještě Razgatlioglu, ale tomu se každý vyhejbá. To že? Je ono, že jo. Dokážeš říct jeho příjmení třikrát za sebou rychle? Razgatlioglu. Výborně. Třikrát, jo, pak už nevím. Já jsem se pak to o to snažila včera večer, když jsem si dělala přípravu na tebe a ani jednou jsem to nezvládla. Fakt jsem na tom musela koukat a neustále. Ne, nejlepší, když potom sleduješ jako zpětně, když si pustím nějaký závody a teď oni tam říkají různě, každý kolo mu řeknou jinak, že jo, Razkacio clu, Razkatlio clu, vlastně každý kolo se jmenuje jinak, jo, takže to je lepší říkat Toprak asi. A taky ho oslovuješ jenom Toprak? Toprak. Nebo spíš my mu říkáme Aby. Aby, jak to aby, že? Aby je vlastně v tureštině jako kamarád, takže... To mu myslel Michael van den Mark, takže jo, aby to bylo o dost jednodušší pro vás všechny, že jo. Ty se staráš o tlaky v pneumatikách, je to tak? Jo, ve zkratce říct. Dá se to tak dám... říct, personalizovat? Zkus to tak to řekni. Nejde jenom svýho. O tlaky, ono jde všeobecně jako ty pneumatiky. Jakože i výběr? Výběr ne, to ani není na mě, ale je to... Asi ta guma musí mít nějakou teplotu a tlak, takhle. Mm-hmm. Takže to je můj úkol. Mm-hmm. A když máš nějaký tlak ty před závodem nebo po závodě, jak ho upouštíš ty? Já mám většinou vysoký tlak a myslím si, že ty šedivý fousy z téhle sezony, tak jich pár vyrostlo, ale neupouštím, relax normálně. Čím to, že se máš šedivý fousy z téhle sezony? Ne, tahle sezona fakt byla pro mě stresující. To, ne jako, že stresující... V tom dobrém slova smyslu? V dobrém slova smyslu, že na začátku s tím nikdo nepočítal nebo nečekalo se... Nebo nevím o tom, že by byly nějaké ambice. Moc se o něm nemluvilo popravdě. Jako zmínilo se jeho jméno, jsem tam někde. Tak mistrovství světa superbajků, ale... Ono se o něm ví, že je dobrý, že je jako neskutečný talent, ale že... Až takovej. Že by až takhle jako dokázal zatopit Johnny Moose, s tím se úplně nepočítalo. Až během sezony, jak to gradovalo, tak... U toho vlastně jako pozorování toho vývoje toho závodníka, to musí být strašně zajímavý. Řekl jsi na začátku, když jsi ho poznal, že by to mohl být mistr světa superbajku? Já teď budu trošku upřímný, protože tohle byla moje druhá sezona s Toprakem. Ano. Takže první rok pro mě byl takovej, ne že těžký, ale... Učil se sám? Ne, ten člověk přišel, pozdravil, zamával, odjezdil si a odešel. Jo. Žádný, nic osobního tam nebylo. V podstatě nevěděla ani jméno nikoho. A teď najednou přišla tady ta sezona a během zimy vlastně... Předsvaklo. Najednou přišel někdo jako říkat, kdo to je. Jako jakože i tě pozdravil podle ne, jména? Úplně jiný člověk. On přijde, začne s tou házet žrtíky, prostě dělá blbosti, dělá kraviny. Úplně někdo jiný. Prostě se hrozně změnil i fyzicky, jako jak na sobě maká, různý přípravy má a... Úplně někdo jiný. Prostě... Myslíš si, že zrovna tenhle ten závodník má svého mentálního kouče? Tak, člověka, který se mu stará o hlavu, protože hlava je obrovsky důležitá při závodění. Tak jeho mentor je Kenos Sofoglu a to je vlastně jako co víc. Jo. To je ikona v Turecku a co víc on mohl dostat, než tady toho boha mecenáše. V motosportu. Jako, a ten vlastně si myslím dává všechno. No. Takže ten řekne, dneska vyhraješ, tak on dá vyhraje, no. Takhle nějak to asi funguje. Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. Hele, má Toprak taky nějaký svoje rituály, který opravdu před vyjetím musí splnit, jinak prostě nevyjede?
Hele, nevím přesně, jestli to jsou rituály. Já jsem se na to nikdy neptal, ale zaregistroval jsem, že těsně před startem on se jako opře o tu nádrž a takhle si dá jako hlavu do dlaní a to jsem pochopil, že asi je nějaký jeho rituál, který je těsně jako před startem, ale nikdy jsem se na to neptal, jenom jsem to zaregistroval, jsem si to začal všímat posledních pár závodů. Ale... Kdy to začalo vycházet? No nevím, já si myslím, že to má celou dobu, akorát, že jsem to, protože já odcházím mezi prvníma ze startu a nebo z gridu a pak už jenom se modlím, aby to dobře dopadlo. Hele, máš ty nějaký rituál? Protože přece jenom jako zodpovědnost za pneumatiky, tlaky, fungování, výběr a tak dále, to je obrovská zodpovědnost. Ale rituál nemám, já se akorát snažím neudělat chybu, protože jedna chyba a je po všem. Že? To... Jak po závodníkově, tak po celým týmu víceméně. Dá se říct, jako... Takže jedna chyba na gumě tě může stát titul mistra světa. Mm-hmm. Je to jednoduché. Jaký to je laborování vlastně s pneumatikama? Už jsi asi za tu dobu nějakým způsobem naučil odhadnout pneumatiky jako takový, kvalitu? Hele, je to o tom, že ty máš na každý závod ti Pirelli, přejezdí v superbajkách, jsou Pirelli, tak ti dají, na každý závod máš nějaký list pneumatik, který dostaneš. Není to po každý stejný, nevím podle čeho to vybírají, ale... Myslíš jako počet, že dostaneš? Nejenom jako počet, ale směsi. Jako směsi. Medium, soft, super soft. Mají toho víc, jako není to jak GPčka, ale prostě na každý závod máš jiný směsi a o tom, kterou směs, která směs se pojede, spíš záleží na tom, jak se ten jezdec cítí zrovna při tom počasí, nebo zrovna při té... Při tréninku. Při tréninku vlastně, tam se odvíjí všechny tady ty, kam se to bude vyvíjet, jakým směrem. Takže vlastně on si řekne podle svých zkušeností, na kom závisí, že opravdu dostane tu pneumatiku, kterou... Ale je to spíš o tom, že ten šéfmechanik má nějaký plán na ten víkend, jak si myslí, že se to bude nejenom nastavení té motorky, ale celkově vlastně co budou dělat a spolu to konzultujou, takže nevím, plácnu. Zkusíme první tři kola dáme nulu, pak přijedeš, vyměníme, dáme měkkou a uvidíš. Jo. A on přijede a řekne, hele, já se na té nule cítím stejně dobře jako na té měkký, takže radši... Takže oni to jakoby spíš spolu konzultujou. Ten jezdec má víc jakoby to slovo, co chce jet on. Stalo se několikrát, že na gridu řekl, prostě zničil... Ne, ale že na gridu zničil nic, ale já mám takový pocit, že bych chtěl jít jako tu druhou gumu. Jo. Na poslední chvíli tam mění gumy na gridu. To jsou ale opravdu jako poslední minuty. No, jasně. No. Nejsou to tak tři? No vlastně tři minuty před startem už se nesmíš dotknout vůbec té motorky, ale já myslím, že tam je 15 minut celkově, tak za tu dobu tam může dělat, co můžeš chceš. Můžeš třeba třikrát. No ale pro mě jsou zase na gridu ty stresující situace, protože Pirelli chodí náhodně kontrolovat tlaky v pneumatikách, protože je tam nějaký limit. Kolik je limit? Je tam 1,6 na zadku. A vlastně tedy, když seš níž, tak automaticky startuješ z konce. Jo? Takže tady to jsou pro mě stresující situace, kdy oni tam přijdou s tím jejich měřákem, který je fakt, jak bych to řekl slušně. Jako boží. Výborný, fakt jako nejlepší, co si mohli kluci z Pirelli koupit a fakt se musíš na to jako pekelně soustředit a tlačit to vší silou, protože fakt to čte blbě, když to nemáš pořádně na tom nandaný a teď to tam jako dáš poprvé a teď tam vidíš těch 1, 5, 6, tak... Začnou jako první kapičky takhle tý spočele, tak zamejčíš ještě a 1,6,4, je to dobrý. Hele, fakt se snažíš, aby to tam bylo 1,6? Nebo ještě tam dáváš aspoň 1,6,3? Něco takového. Hele, on je to jako složitý celkově, jak to říct. Ty máš, během tréninku pozbíráš nějaký data, takže zjistíš, že v té pneumatice je nějaká teplota. Venkovní teplota je taky nějaká, asfalt venkovní má taky nějaká, přesně. Proměný, ty jo. Přesně, a teď oni ti řeknou, hele, my bychom chtěli, aby tam bylo 1,65 během závodu, konstantně. No teď si to musíš jako nějak... Je to tak, že to propočítáváš? No, spíš máš na to nějaký algoritmus? Algoritmus ne, ale spíš jako pocitově, že vím, že hele, na trati to stouplo o 5 stupňů, tak tady přidám 0,2 a ono během toho závodu, možná když bude vepředu, tak to stoupne o 0,2, když se tam bude s někým přetávat, tak o 3. Takže je to fakt jako takový... Protože ty tlaky jsou jiný, když jde sám a jsou jiný, když jako se s někým přetahuje. Takže vlastně musí znát i tu techniku toho jezdce jako takového. No, stoprakem to je složitý, jo, protože... Já myslím, že to je člověk, který jako brutálně brzdí. No, to... Ten den na brzdy... Tam není nikdo. Vehementně, nikdo víc. No.
potom některý kluci brečí, že jako redding a takový. Jakože je předjíždí i v zatáčce. Předjíždí v zatáčce a že to je nebezpečný. A ano, takový, ano. Jako, no, že bych chtěl asi jenom na rovince předjíždět. No nevím, no. Tak... Takže vlastně do toho promlouvá i ten, ta vlastně jízda toho jezdce jako jasně, takového. Jasně. Takže on když tlačí trošku víc, jakože, tak ty tlaky jsou... To naprosto se ti vůbec nedivím, že máš orozený čelo většinou. Nemáš nějaký měřák nebo hodinky, který hlásí alarm ne, hodinky, o tom? Jo, jo? Bylo to, myslím si, že v Barceloně nebo někde, nevím. Prostě začaly mi vibrovat hodinky a já jsem jako říkal, sakra, co to je? A červeně to fakt jako začalo skákat. A přišlo mi tam zpráva, že víc jak 10 minut mám extrémně zvýšený tep. Tak doufám, že to nebudeš mít při tomhle natáčení podcastu. To bych byla nerada, ale když ti to začne, jo. Když ti to začne pípat, prosím tě, odklikni to, jo. Jinak nám sem ještě někdo přijede. Já musím říct, že mě se tohle to taky jako sem tam stává, nejenom nezávodím, ale jakože když někoho učím nebo předvádím něco, a je to věc, která je vystoupení třeba z komfortní zóny, tak ty hodinky mnohdy i při sportu jako dost alarmují, že už tohle to je jako přes čáru a volám všem tvým kontaktům, který by tě mohli zachránit. Nevíš co, protože nechceš jako v tom týmu, je to, i když se to nezdá, tak je to týmový sport a nechceš být ten, na který budu ukazovat, hele, tak kvůli tobě, jako, kvůli tobě jsme neudělali titul, nebo nevím. Nepodařil se tenhle ten závod. No, nechceš to slyšet, že jo. Takže... A stalo se to? Ale nestalo se to. Musím jako... Nestalo. Jako byly tam nějaký technický... A to pro tuhle sezonu vlastně jako svojí chybou nikdy nespát, ale byly tam nějaký technický záležitosti, které těžko říct, se dali ovlivnit nebo nedali. Prostě se to stalo. A jinak on by nespadl letos. No. Ale já na různých závodech koukám i samozřejmě do boxu. Měla jsem to štěstí na mnoha závodech i superbajkových být v boxech a vidět ten obrovský šrumec, který se tam děje. Na konci závodu, když je nějaký střet při závodě jako takovým, přichází rozčílený závodník anebo části jeho týmu do boxu. Prostě, jak to tak vypadá v tu chvíli? Ale já to mám tak, že já se vždycky snažím někam uklidit bokem, protože nechceš být u toho, že jo? Když se tam nakopávají rukavice, hází sluchátka. Naštvanost, emoce stříkají na všechny strany. A čekáš vlastně na ten výsledek, jako proč to vzniklo. Tak čekáš jenom, bylo to kvůli mě, nebylo to kvůli mě. No a to vždycky nějak jako vyšumí, že? Nebo vyšumí. Musí prostě ty závody, není to o jednom závodě, je to o sezóně, takže jednou se nezadaří, no tak příště to bude jinak. Sleduješ celý závod na televizi v boxech? A nebo jsi ten, že si počkáš na ten konec? Ale můžu říct, že poslední 2, 3, možná 4 závody, nemyslím jako závody jako za víkend, ale závodní Argentina, Indonésie, předtím bylo nevím co, tak už jsem se na to mohl koukat, jako, že jsem fakt seděl vzadu a jenom jsem odpočítával ty minuty, jako, když to jako prekončil. Dneska je to fakt dlouhý ten závod. To i ta minuta má hodinu, je že? To fakt, je to hrozný, no. No a teďko přišel ten den D, kdy já jsem vlastně ani nevěděl, že jsme vyhráli, že je mistrem světa, jo, protože tam šlo o 25 bodů, jemu vlastně to stačilo a já jsem nevěděl, že už to je vlastně v tom prvním závodě, takže teď tam chodili do sluchátek ty zprávy, jako jo, chlapci, udělali jsme to a teď jako fakt, jo, už to je ono. Nechtěl jsem uvěřit. No. Ne, jaký super, to bylo super. Taky to probuzení do té reality? Nedojde ti to hned, prostě v tu chvíli, když se to stane, tak si říkáš, jo, dobrý, vyhráli jsme. A pak až teprve jako ta Indonésie v tom došlo byla... Došlo ti to teďka? Až, možná já nevím. Čichách, nebo ještě to bude mít trvání, kdy to přijde? Asi jo, ono je teďko hrozná škoda, protože já jsem říkal, já jdu teďko ve čtvrtek na operaci a vlastně v sobotu máme v Miláně takovou jako velkou večeři. Oslavu celého týmu. Nechtěl jsem to říkat, ale je tam večeře. Kvůli... Jako myslíš zhodnocení sezóny, tak se tomu říká. Takhle, vánoční večírek. Vánoční prostě, večírek. No já tam budu chybět, no, takže mě to na jednu stranu mrzí, ale... Ale svět online se rozšiřuje, nepustí ti. Jo, říkal jsem, jako, že můžem přes Zoom nebo přes Skype to můžem nějak jako... Dotáhnout, aspoň aby si u toho byl. A, tak Toprak je ještě ke všemu národnostním Turkem. Mm.
Což je docela dost složité oproti klasickým jiným, nebo ne klasickým, ale jiným, nejenom národnostem, ale i víře jako takové, protože je to muslim. A alkohol, muslimství, tam je to poměrně dost složité. Jakým způsobem on slaví? No, jestli jsi všimla, tak on se vlastně nedotkne ani toho proseka na pódiu. Mm-hmm. Vlastně kvůli ty víře, takže tam máme jednou mechanika u nás, který vlastně... To vypije za něj. Ne, tak to vypijeme všichni, jo. Ale on je vlastně vždycky připravený po tom závodě tam pro tu lahev zaběhnout, aby nesebral někdo jiný, že jo, takže... Ten se obětuje, pro dobro. Chudák Andrea. No, tak pak si to nachladíme a dáme si, no. Neexistuje, že byste si řekli, hele, tak máme splněno a odcházíme a příště znova, že byste to neoslavili. Vždycky to tam musí být. Není to oslava jako taková, prostě máš jednu lahvinku pro 20 lidí, no tak si dá každý kalíšek a je hotovo. No. Když se dostáváme k těm oslavám, protože s Toprakem se víceméně nepočítalo, že by mohl Jonathan Rea po 6-letém nadvládě, 6-leté nadvládě jakože ho porazit. A já jsem zaslechla, že vy jste se nějakým způsobem vsadili s Toprakem, respektive nebyla to asi úplně jako vsázka, ale bylo řečeno, že ve chvíli, kdy Toprak vyhraje, tak tě ostříhá nastupních vítězů. Ale ono šlo o to, že vlastně vždycky, když Toprak vyhrál, tak tam chodí za ten tým někdo přebírat tu cenu a jsme se tam různě prostřídali, na mě nevyšlo letos. Takže bylo to v Argentině a bylo to vlastně tak, že když vyhraje, což bohužel závod nevyhrál, tak to vlastně na tom pódiu mě ostříhá, no. Proto jsem si nechal narůst dlouhý vlasy. A nic, máš je stále. Budu se goliči, no. Já myslela, že musíš počkat na příští rok, aby tě zase ostříhal. Nebo to nechám na příští rok, no. Vzpomněl jsi na tohle? Tyhle v tu chvíli si nevzpomněl, protože, nebo nebavili jsme se o tom, protože pro něj to vítězství celkově bylo takový emočně náročný. Mm-hmm. Protože on to zmiňoval, jemu zemřel otec před 4 rokama, myslím. A to byl vlastně ten člověk, který ho k tomu přivedl, který ho celou dobu k tomu ved. A jemu bylo hrozně líto, že u toho nemůže být. Takže ty první dojmy z toho vítězství vypadaly trošku smutně, ale pak samozřejmě... Co to rozjelo, všechno bylo v pořádku. Měla radost, že protože co je víc. No. Jak to vypadá ve vašem týmu? Protože v některých mnohdy týmech je tam velká i konkurence mezi mechaniky, ale naopak je velice ceněná právě ta spolupráce, dobrá nálada. Jakou máte vy náladu, jaká panuje ve vašem týmu? Ale řekni takhle, že protože máme 2 jezdce, Locatelli vyhrál nováček roku, takže my jsme letos pozbírali, co se dalo. Jenom slavili. No, ani ne slavili, ale tak my jsme vyhráli nováček roku, mistr světa. Vyhráli jsme jako tým a vyhráli jsme jako manufaktura, jako Yamaha, takže všechno, co šlo, jsme vyhráli. A ten tým, já si furt myslím, že my jsme byli úspěšní kvůli tomu, že ten tým fungoval takhle. Že fakt, já to říkám vždycky, když máš jednoho pitomce jako v té skupině, tak ten tým takhle naráží a jsou tam problémy. Ale jak ten tým si sedne, tak prostě pak to funguje. No. Jak dlouho jste to ladili, ten tým, než jste si sedli? Já jsem teďko 3. rokem v Yamaze, nebo 3. sezonu mám teďko za sebou. A když už jsem tam nastoupil do toho týmu, tak je vidět, že to je ten tovární tým je někde jinde. Je to prostě skočíš. I když jako předtím jsem byl taky v továrně. Ale... ano. Nebyla to Aprilia, ale vlastně ten problém nebyl v Aprilii. Prostě, ale to... Bylo to v tom týmu? No, prostě tam to právě bylo přesně takhle, že ty lidi v tom týmu na sebe narážili, jo, jakože různýma egama a ten tým prostě nefungoval jako tým. Je skvělý, že máš porovnání vlastně. Strašný, to fakt jako vidíš zpětně, když se podívám, já teďko vlastně tady to byl můj 13. rok a... Jako 13. rok a v závodní atmosféře. V závodní atmosféře, no. Wow. Já jsem to zmiňoval už předtím, já jsem začínal na talířích, že jo. Já jsem zaslechla. Já jsem umýval talíře a jako, já jsem se takhle sám někam vyškrábal. A prosím tě, jak jsi snašel zrovna pozici, já teď nevím. Talíře myslíš? Ne, talíře ne. Myslím naopak ty pneumatiky, tlaky pneumatika, jako vlastně odborník na to. Ale já jsem nebyl žádný odborník, já jako všeobecně nejsem odborník na motorky, to mám všechno okoukaný, nebo já mám obchodku, takže pro mě... Takže jako slepej k houslím. Slepej k houslím, úplně vyloženě. Prostě to bylo tak, že bylo to v rozjetý sezóně někde, bylo to v Mizánu, myslím, měli jsme tam jednoho, to bylo ještě v BMW, nebo před Aprilí. Prostě kluk, který dělal pneumatiky a nějak se s ním nepohodli, takže ze dne na den ho vyrazili a oni přišli za mnou, jestli
bych to jako zkusil, tak proč ne? Že? Když dostaneš prst, tak ho musíš chytit. Že? Jasně. Takže jsem do toho takhle nastoupil v rozjetý sezóně. Ale musím teda říct, že ta sezóna, co jsem do toho nastoupil, tak tam se to neřešilo tak jako teď. Jo? Teď je to fakt jako na hodně vysoký úrovni. Mm-hmm. A v tu dobu předtím to bylo, jo, tady to nafoukej, a tam se jako neřešilo. A teď se každá setinka, desetinka asi předpokládám řeší. A ty vlastně, když dojede závodní, tak musíš ty tlaky samozřejmě přeměřit. Ale jde o to, že v těch pneumatikách jsou senzory. Ano. A vlastně během celého toho závodu ty data se sbírají, takže tam je zbytečný nějak to dát měřit po závodě, protože oni přesně ví, v kterém kole, jaký byl tlak a jaká byla teplota. Tam jediný, co se řeší po závodě, vlastně kolik ztratil ty gumy. Mm-hmm. Jo, takže ta pneumatika se váží před závodem a váží se po závodě, takže u to praka je to běžně kolem 1 kg gumy minus. Jo. A u jiných závodníků by si věděl v porovnání? Ale je to tak třeba 600-700 gramů. Takže... Wow, to je docela dost velký rozdíl. Ztráty. To si neumím přijít. Kilo gumy je fakt hodně. No jako, právě, jo. A kolik toho tam ještě jako může zbít, tak aby tam mohla být masa? No to praka tady v tom rekord má vždycky přijel Spirelli jako a... Tak kolik? Kolik to bylo dnes? Není to vždycky kilo, ale je to pravidelně mezi 600 až kilem. Tím pádem myslíš, že se už pak vyrábí pneumatiky přímo pro topraka? No to ne, bohužel, to ne. No. Byli byste asi rádi? Byli bychom určitě rádi, tak samozřejmě Johnny by nebyl rád, protože ten už letos nebyl rád s nějakýma pneumatikama. Jemu nějaký gumy jako neseděly, nám zase seděly, takže se tam chvíli... něco řešilo. Ale... Vzniká tam klasická rivalita mezi jakýmikoliv týmy, to znamená Kawasaki versus Yamaha? Hele, rivalita? Protože Jonathan Ray tuším jezdí za Kawasaki? Jezdí za Kawasaki, jako rivalita mezi mechanikama určitě ne, protože když dojedeme do toho Park Ferme, nebo když, já nevím, Johnny vyhraje, nebo my vyhrajeme, tak ty mechanici si podají ruce, jo, popřeju si mezi nima. Myslím si, že ne, ale je to tam potom na té úrovni toho vedení třeba, jo, že z té Kawasaki, nejenom z Kawasaki, ale i z Ducati, třeba hledají nějaký důvod, na čem tě nachytat. Hele, A daří se jim to? Ale tak Jody mu se to podařilo jednou, když napráskal, že Toprak se dotknul zelený lajny, že jo, takže Toprak přišel o vítězství v Le Mans. Ale Toprak zase na druhou stranu vzal tu cenu a odnes to klukům do Kawasaki do boxu a řekněme, ať si to užijou, že jo, tak neměl s tím problém. Ona si nemá úplně vztah k těm trofejím, ne? On je důležitý pro ní vyhrát? Zkus se někdy podívat, on se nejvíc směje, když vyhraje. Když to jede druhý nebo třetí, je rád, někdy je víc rád, někdy míň, ale pro něj vítězství. On chce jenom vyhrávat. Prostě pro něj, ale trofeje nezbírá, no. Trofeje některý mám doma já. Vlastně každý mechanik má nějakou trofej doma. A má taky nějaký seznam podle zásluh, komu to jako předá? Ne, to ne, já jsem třeba dostal... Já jsem dostal trofej z Asenu, protože to bylo v den mých narozenin. A protože on má takový office v tom kamionu a ty trofeje vlastně se tam pak hromadí, takže každý závod to přeskládáváš někam jinam. Takže tady tu trofej jsem měl v ruce několikrát, už furt jsem ji dával z místa na místo a pak jsem se nějak změnil, říkám, tyhle, to je v den mých narozenin a on potom přišel odpoledne a napsal mi tam věnování a dal je mi to. Je to hezký jako, osobní. Super. To je možná i to, proč to dělá takový hezký tým. Určitě. Ten vztah, nejenom závodník a mechanik, ale zároveň mechanici mezi tě sebou. Ne, to je taková vždycky taková ta osobní věc, to je něco, já nevím, vždycky to se nedá jako nahradit, jo. Takže když protože Toprak je taky ničitel bod, že? Takže Toprak za víkend rozjezdí troje, čtvery, patery, páry bod, tak taky bylo hezký, že přišel a podepsal botu. Jestli on to nedělal jenom kvůli tomu? Je to možný, no, že se toho potřeba zbavit, tak to udělal rafinovaně. Jenom jako nový nemůže jen tak dát, že to by asi ten tovární tým trošku bolelo. Takhle má trošku odůvodnění. Ne, tak jako má tam prostě... Podle mě to dostává jako rohlíky, má trošku větší spotřebu než ostatní, ale oni jsou asi rádi. Myslím si, že jsou rádi, že to je zrovna on. Teda. A jak vypadá zpětná vazba mechanik versus jezdec? Dostávají se k tobě informace skrz jezdce rovnou, anebo to jde přímo, nebo jde to přes šéfa vždycky a ten ti deleguje? Vždycky. Máte tam nějakou hierarchii, případně jak to vlastně jako funguje v tom boxu?
Ale funguje to tak, že všechno se řeší šéf mechanik, jo? Takže, takže on přijede do boxu a všechny vlastně se kolem něj seběhne z Olince, kluk, co dělá tlumiče, šéf mechanik, data mechanik a je tam, jak bych to nazval, máme takový jako vrchního šéf mechanika, který má na starost všechno v tom týmu, jakoby technickou, takový to technický zázemí. A vlastně s nima on jim předává nějaký feedback z té trati a potom oni to dávají zase dál, jako jo, jestli je chyba třeba, že má vibrace na motorce, jo, takže teď buď je to od motoru, je to od řetězu, je to od gumy, takže pak to jde jako... Se deleguje dál a rozvětvuje. Ale že by přímo on za někým přišel, ne, to ne. Nestává se to. To nejzajímavější ze zákulisí v Apexu najdeš na Instagramu Apexu a Stropcast. Nezapomeň nás sledovat. Měl jsi vždycky blízko k motorkám? A nebo to bylo až v době, kdy jsi najednou dělal hospitality a najednou jsi říkal umývání talířů, nic moc? Já jsem vlastně k té práci, já jsem to začal dělat v roce 2009 a v roce 2009 měl jsem nějakou motorku jsem měl. Horneta, měl jsi svoji? Nevím, měl jsem svoji motorku, jasně. A vlastně to vzniklo tak, že jsem se byl podívat, byl jsem pozvaný od kamaráda Peťa Čížek. Mm-hmm. Že tak, kdybyste chtěli pro příště, určitě bude rád. Výborně. Který teď dělá v KTM v testovacím týmu. Tak v tu dobu jezdil s Tomasem Litym. Mm-hmm. A on mě pozval do Brna se podívat, měl tam nějaké testování, takže jsem... To bylo poprvé, když jsem jako zjistil, že existuje asi Valentino Rossi a Casey Stoner a takovýhle. V roce 2008. 9. To 9. Bylo, 9. Očkej, 9 jsem se začal, takže 2008. To bylo správně, 2008. No a pak jsem se jenom zmínil, jakože, protože mi to nadchlo v tom boxu, jak jsem se zmínil, že bych nějakou práci, kdyby o něčem věděl, no a přišli talíře, no, tak jsem to vzal. Že, jako to je super. Já jsem neměl vůbec nikdy ambice, že bych jako z toho skočil někam jinam. No. Prostě to přišlo nějak... Asi to tak mělo být. Asi to mělo být. Ale teda tím pádem od dětství jezdil si na motorce, jsi ten kovaný na Simpsonovi a stadionu. Na Simpsonovi ne, měl jsem 0,5. Měl jsem 0,5 Javu, pioníra a nebyl to úplně pionýr. Vlastně. Bylo to rozmontované. Vlastně já jsem to koupil, já jsem v tu dobu od nějaký tety jsem dostal 20 marek, nebo co to bylo, a koupil jsem to za 20 marek od někoho, ale byla to jenom kostra, kola, motor. A nádrž tam byla taky. Že spousta lidí, kteří nás teďka poslouchají, vzpomínají na ty svoje začátky. Tak teď na tom jsem drandil, no. Teď na tom jsem jezdil. Tam... Pak se samozřejmě posunul dál, ne? Předpokládám. Pak jsem se neposunul nikam, pak jsem vlastně tady ta éra skončila, když pomenu to, že jsem ještě skočil do Trabanta mezi tím. No. A tady to skončilo a potom někdy v pozdějším věku, jakože jsem měl potřebu asi, že jsem viděl ty motorky kolem sebe a chtěl jsem taky být rychle. Ten těžký frája s tou motorkou, tak jsem si pořídil Horneta, pak jsem měl ještě, co jsem to měl? Honda CBR 600 RR. To jsem měl. Výborně. To tak. Už ale vypadá jako na závodní ambici. Ambice tam nebyly, ale jako tvářilo se to. A měl jsi na sobě kombinézu nebo Kevlar? Tenkrát možná ještě ne. Ale měl jsem dvoudílnou kombinézu, ještě ji furt mám. Jo, a vejdeš se do ní? To jsem neskoušel. To je dobrý podnět. Já většinou se setkávám s těma chlapama, který přijdou na můj kurz a řeknou, ona se mi nějak srazila přes tu zimu. Já si taky myslím, že se srazila. No. A já si potom někdy taky říkám, jako, že u mě to tak může taky někdy. Ale věci mám všechny, teď přemýšlím. Helmu, rukavice, všechno. No a co tě od toho odradilo, že už nejezdíš? Ale nemyslím si, že umím na tom jezdit. Mhm. Prostě to řeknu na rovinu, ne? Myslím si, že umím jezdit na motorce. Já si myslím, že tohle musí ale přiznat úplně každý. No ne, že pozor. Nemůžeš uvědět úplně všechno. No dobře, ale jsou to já vidím v těch různých diskuzích, jako vlastně, když si občas čtu nějaký články. Když všechno vím, všechno znám, všude jsem byl. Tak Češi vlastně jsou odborníci, že oni ví všechno nejlíp, že jo, takže to se teď vůbec nebudu vyjadřovat k tomu, když to Prak vyhrál tady, takže ty brečící komentáře, no to je škoda. Čteš takovýhle fora. Ale já mám vždycky z toho chutí tam jako se zapojit do té diskuze a něco napsat, ale vlastně bych zjistil, že oni by to nepochopili. Mm-hmm. A to tě zastaví před tím, než abys to tam napsal? To mě zastaví, no, protože nechci ze sebe dělat ani ne hlupák, jo, protože vlastně hlupáci jsou oni a ne já. Ale 99% z těch lidí tu motorku nevidělo ani ze 2 metrů, ale vlastně ví o tom úplně všechno. Jaký to je pro tebe, když vidíš takovouhle motorku?
Ale protože to je ještě tovární tým, to je úplně jiná nadstavba a jiná galaxie pro spoustu smrtelníků, nejenom v České republice. Ale vždycky, třeba kolikrát, když nakládám kamion, že tam jako tlačím ty motorky rovněž, tak mi to jako nedocvakne. A pak zpětně si sednu a říkám, tyhle. Teď jako... jsem tlačil milion. To možná i větší částky. Teď jsem pár milionů tam natlačil dovnitř a pak si říkám, ty jsou jako lidi na světě, který by darovali ledvinu tady za to, že jako aby mohli... To si piš. A pro mě to je prostě práce, no. Mm-hmm. Je to skvělá práce. To, když to, jako řeknu to blbě, ale jako dostat se z talířů do továrního týmu, to... To je nádherný. Nádherný posun a pokrok. Pro někoho furt, jenom koulím gumy, ale pro mě... A já myslím, že to je důležitý, jak to člověk sám o sobě vnímá a co do toho vlastně vkládá, protože jestli do toho v tom máš to srdce a baví tě to a vidíš tam ten svůj smysl života, tak je úplně jedno, co ostatní lidi. Ne, tady to je jedna věc, ale druhá věc, že vlastně i ten šéf mechanik ví, že vlastně bez té gumy ta motorka nepojede. Mm-hmm. Takže vlastně ten článek mezi tím jezdcem a tou tratí je ta guma a to ty lidi nevidí. Že? Mm-hmm. Takže fakt uděláš chybu a může na tom se někdo chce a prostě to nepojede. A je spousta případů, které se staly nejenom superbajkovým jezdcům, ale i velkým jezdcům v Americe nebo kdekoliv. Jasně. Jindem i takového znám vlastně, že na té gumě závisel jeho život a teď je od C4, což znamená páteř krční, tak je ochrnutý až od bradavek dolů. Takže jedna hloupá v uvozovkách pneumatika, ale víceméně stojí to celý život. Je to tak? Teď jsme se dostali na úplně hezkému tématu, ale je dobrý to vlastně jako zmínit, protože každá ta funkce ve velkých týmech, a nejenom ve velkých, ale i tady horní, dolní, když to řeknu, je důležitá. No vlastně jakoby ten tovární tým funguje trošku jinak než jakoby menší tým, protože jsem dělal předtím v menším týmu a vlastně v tom továrním týmu na každou tu práci máš jakoby fakt odborníka, jo, že děláš gumy, tak děláš gumy. Máš protože... na to klid? Klid, máš na to vlastně, když se vrátím zpátky, tak předtím jsem dělal v Aprili, tak tam jako k těm gumám ti dali ještě tady to, tady si musíš udělat nádrž. Tady. Takže vlastně ty gumy uděláš, ale podle mě neuděláš na 100%. Mm-hmm. Jo? Furt tam je nějaká možnost. Co ti odvádí tu pozornost tak, prostě někam jinam. Protože musíš stihnout ty další práce. Ale tady fakt jako, tady to je ten základ a když už to máš hotový, tak jo, tak pojď tady dělat nevím, něco dalšího. Půjde nám pomoct tady vyměnit motor, nebo já nevím. Jo. Ale musíš si udělat to svoje. No. Takže ty, Ondro, vlastně máš jenom tu pneumatičinu, když to tak jako nazvu, anebo ještě jezdíš kamionem, co jsem tak zjistila, a takový ty věci a nakládáš ty věci, o kterým se zmínil. No, ale to je fakt jako, to je část té práce, kterou, já bych to neměl říkat, ale já jako... Já nejsem kamionák, jako, já fakt nejsem kamionák, jako nic proti. To je fakt jako, je to hrozná práce, když si vezme, že jedeš 3,5 dne prostě na té dálnici, na ten tempomat a... Já si dělám teďka papíry, tak... No super, jako good luck. No, po 2 dnech si začneš povídat sama se sebou a třetí den už vlastně nevíš, jako, co máš dělat, jo. Víceméně asi lepší nastadnout do toho letadla a odjet s tím týmem, že odletět, než se plahočit. Ne, ten kamion, ale je super, když jedeš 1 den, 2 dny ještě, tak jako to je v pohodě. Jo. Nevezeš banány, takže víš, že zaparkuješ a letíš domů, ale jako někdy je to náročný. No. Mm-hmm. Kolik toho volného času v závodní sezóně máš? Ocitneš si tady v České republice aspoň na skok? Ne, já jsem docela dost doma. Jo. Já se to nezdá, doma si stěžuju, že furt nejsem doma, ale vlastně... Ono záleží na covidu, když to řeknu takhle blbě. Mm. Takže tahle sezóna začala docela pozdě, protože normálně začínáme v únoru a letos jsme začali až v květnu. Mm. Takže celých 5 měsíců, mezi tím jsme měli nějaké testování, ale v podstatě o 5 měsíců začneš později. No a potom ty závody se musí nějak dohánět. Že? Takže místo toho, abys měla 2 víkendy volno mezi závodama, tak je to ob týden. Mm. Takže jsi měsíc kuse pryč, pak jedeš domů na týden, pak zase letíš tamhle. Takže takhle ta sezóna je náročnější. Ale teď jsme skončili v listopadu a začínáme někdy koncem ledna, takže... Přípravou a závodama až v únoru? Závody začínají, nebo... co vím, někdy v dubnu. Dubnu. Začíná se v Evropě,
Bohužel Austrálie letos asi měla by být na konci roku, ale kdo ví. No. Jaký místo na světě je pro tebe to nejoblíbenější? Jednak z hlediska závodu, druhá z hlediska toho, jaká tam je atmosféra. Na 100% Austrálie. Mm-hmm. Musím říct, že... Oslavilo tě to tam. To je... To? Jestli někde existuje ráj, tak to je tam. Jako, fakt. Austrálie nejvíc pro mě. Jak lidma, tak prostředí, tak prostě nejvíc. Pro mě, mm-hmm. pro mě top. Teďko jsme byli poprvé v Indonésii. A musím říct, že taky to ve mně nechalo nějaký pozitiva a... Následky, jo, nějaký. Pozitivní následky. I když jako následky jsem si taky odvez, nechal se tam tetovat po závodě. Fakt? Co jsi nechal? Ale blbost, úplnou blbost a vlastně nikdo neví, proč to mám, ale... A co to teda je? Ty koukám, že otáčíš ty ruce, to, ale... Tak to mám tady nahoze. Čekaj, jestli to bude vidět. No to asi vidět nebude, ale... Je to vlastně takovýhle? Jo, je to vidět. Počkej, věšení prádla na šňůru. No je to prostě panáček na šňůře. A tady to tetování mělo přijít... Koukáš? No to teda, zrovna takovýhle místo. Ne, tady ten panáček, to jsem měl v plánu v Austrálii. Mm-hmm. Mělo to mít jaký význam, jakože hlavou dolů Austrálie. Ale v tom salonu mi nebyli sympatický, tak jsem odešel. A šel jsi do Indonésie? No a měl jsem to 4 roky v telefonu a... A teďko v té Indonésii jsme měli po závodech den volna, tak jsem si říkal, ne, tak já se jak ho strávím, asi by to bylo dobrý v tatarském studiu. Tak jsem tam šel do salonu a vlastně jsem chtěl ještě něco místního, takže pod tím mám napsáno 100% solach, což by mělo znamenat, jakože solach pro je něco, jako když se ti zeptá, jak se máš, tak odpovídáš solach, jakože to je skvělý, perfektní. Mm. Takže... Blbost, no, ale dobrá. Ale krásně strávený čas, jeden volnej, konečně. Hrozně se potom rozebíralo na YouTube, teda nevím, jak na to přišli, ale někde na Instagramu narazili, ptají na to moje tetování, tak to tam hrozně rozebírají v nějakém videu, kterým já samozřejmě nerozumím, že indonésky tak dobře ještě neumím, ale hrozně to tam řeší. Kdo ho rozbírá? Nevím, tam nějaký někdo prostě... Já jsem tvoje tetování totiž na Instagramu taky zahlídla, jo. Proto jsem se na to jako záměrně ptala. Ne, to... Je to takový, občas musím dělat něco šíleného. No. A to znamená, že ty ostatní kérky, které máš na těle, tak jsou taky šílený? Ne, ty jsou v pohodě, to je jako to je takový jakoby story. Mořská pana... No ono to různě, že to graduje, pokračuje. Takový můj život celý. Musíte to zakrývat v pedoku? Ne, vůbec ne. Je to úplně jedno, jestli to tam máš nebo nemáš. Tam jde o to, abys tam se řeší, aby jako nějakou uniformu, aby jsme byli všichni stejně oblečený, ale jestli má někdo tetování na hlavě, nebo to neřeší nikdo. Jak ti vnímá rodina, že jsi vlastně jednak v zahraničí, děláš úplně jinou kariéru než obchodní akademie, kterou máš vystudovanou a dostal ses přes různé věci až do továrního týmu Yamahy. Jak ti vnímají? Hele, nevím, jestli to doma jako někdo... Vůbec vnímá. Jako vnímají určitě to, že nejsem doma, jo, ale... Jo, dobrý. Ale jestli... Já sám kolikrát mě možná nedochází, že jsem tak vysoko, když jsou tady určitě jiný borci v Čechách, který to dokázali víc než já, ale je to, pro mě je to super. Mm-hmm. Pro mě je to vlastně asi jako ten vrchol, kam se tady v tom, jako v superbajkách může dostat. Co na to říká tvoje mamka? Co mamka, ale moje přítelkyně, že jo, jako ta není vždycky nadšená. Jasně, to my většinou ženy nebýváme standardně. No ale potom zase, když jsem dlouho doma, tak taky není z toho nadšená. Mm-hmm. Takže, taky... Ano, ale ty si nevybereš, on musí být nějakým způsobem vyvážený. Je to 50-50. Mm-hmm. Ale samozřejmě to není jakoby z partnerského hlediska, to není práce snů. Já taky často nebývám doma, takže no, co si budeme povídat. Takže to znáš. No. Mm. Ale jinak, je to takový kočovný život, že? Je to normálně... Je to normálně berousek, že jo? Prostě postavíš, kluci si tam zablbnou přes víkend a to složíš, po nich uklidíš. Točí se tam strašně moc peněz. A jedeš dál, no. Vlastně je to kočovný život, vyloženě. Děkujeme všem našim podporovatelům na Patreonu. Pokud chceš sledovat naše podcasty s předstihem a bez reklam a zároveň nepřijít o bonusové rozhovory, podpoř nás na Patreonu i ty. Ondro, mám na tebe pár otázek. Zkusíme. Sledoval jsi podcasty? Ale mrknul jsem na to, ale jako... Okem.
Okem jo, ale to taky střelci, co tady byli, že jo, to... Tak proto tě tady mám, že ale navrhnu ti vždycky dvě slova. Dobře. Ty se mezi nimi budeš muset vybrat, ale můžem to klidně rozvinout dál. První je Čechy nebo cizina? Cizina. Čopr nebo silnice? Silnice. Co se směješ? No ne, tak jako, když já teď urazím mýho kamaráda Rudu, jo, ale prostě čopr pro mě to prostě to je pro dětky, no, pro mě Rudo. Já se taky všem omlouvám, ale já jsem slibovala, že se budu tomhle tématu jako vyhejbat. Já teda přiznám se teďko veřejně, že se od Harleje líbí jedna motorka, jedna jediná. Nevím, jak se jmenuje. Pan Amerika. Ne, to. Je to ještě nějaká jiná. Vypadá jako jinak než prostě Harley a to jedině bych si dokázal představit, ale jinak já jsem úplně vyřízený, jak mají ty třásně na těch řídítkách a kožený brašny a nášivky a pak jsem viděl nějaký pána, jak má tu masku toho predátora, nebo co to má. Joha. Víš, s těma zubama. Nevím. Jo. Tak si říkám jako... A jezdil tady v Čechách nebo v cizině? Jo, tady jezdí. Takovýhle. To pak někde najdu. Tak jo. Tak jdeme k lepší, jo? Yamaha versus Kawasaki. Co by si bral? Yamaha, to je jasný, ne? Modrá je dobrá. Jednoválec nebo dvouválec? Jednoválec. Stříkačka nebo nakopávačka? Nakopávačka. Já koukám, že mám podobné otázky, ale já si myslím, že jo, Dunlop nebo Michelin? Ty, ale to je záludný Michelin asi, no. Ačkoliv Pirelli, viď? Ačkoliv. Jsem přemýšlel si. Ne, jako... Řekl bych Bridgestone, ale... To je pro tebe nejblíž v srdci? Myslím si, že jsou jako na tom, že to jsou hodně dobrý gumy. Předpokládám, že si okusil úplně všechny pneumatiky, co se vyrábí. Ale jako já osobně ne. Mm-mm. Já osobně bych nepoznal, jestli tam mám barumku, nebo jestli tam mám pirelku. Jako. Nebo mitasku. Ale co mám takhle jako pozbíraný nějaký info, tak... Vím, že kluci, když jezdí třeba ty 24 hodinovky, tak tam jezdí Bristol a říká, že to je úplně něco jiného. Že to je úplně někde jinde ta guma. No. Mm-hmm. Motokrosová trať nebo enduro v lese? Tyhle mě ani jedno mě jako nějak... Neoslovuje. Ne, že neoslovuje. Já s toho mám hrozný respekt z těch, z těch motorek. Já bych se na to bál možná i sednout. Ale já jsem byl párkrát v Lokti na motokrosu a vlastně po dvou kolech já nevím, kdo vede. Jo. Já vlastně tam furt někde jezdí špinavý a teď říkám, a kdo je první, a kdo je poslední. Jako, že vlastně, ale super, jako mám to rád. Byl by si radši závodník anebo mechanik? Závodník, to je jasný. Vždycky by si chtěl vyhrávat. Ani ne vyhrávat, ale prostě jako přijdeš ve čtvrtek, že jo, tam si popovídáš s klukama, v pátek se svezeš, nějaký trénink, že jo, v sobotu kvalda, v neděli závodíš a jdeš domů. Vezmeš si pohár, ten dáš někomu, nasedneš si do letadla a odlítáš. No a jdeš, jako žádný stres, no. Aha. No stres, jasně, stres tam je, ale... Ale respektive jako minimální, spíš závodní jenom. Ne, ten život je jaký pěkný, si myslím, že vlastně dělají to, co je baví, když to umí ještě k tomu, tak co víc jako přát. Mm. Bavit se tím, co tě baví. Nebo co ti jde ještě. A hlavně na tom se i samozřejmě trénovat, že velice těžce. No tak jsou někteří to mají. Jsou někteří, co dáno. Si myslí, že nemusí trénovat. No, nebudem tady rozebírat, ale ne, jsou jako rozdíly těch, který tomu dávají jako těch 100 i víc procent. A... Myslíš si, že jsou ceněnější lidi, kteří, na kterých je z prvopočátku hnedka vidět, že tomu budou dávat 100%, respektive budou vlastně dýchat proto, že jim někdo dá šanci a že budou trénovat, že budou vlastně v tomhletom oddaný oproti člověka. Víš, o co jde? Já si myslím, že jsou jako typy lidí, který to, co jakoby dělají, tak to mají vydřený. Mm-hmm. Jo, že třeba nemají ani ten talent, ale prostě to mají vydřený a jezdí nějak. Mm-hmm. A pak jsou takový, který mají ten talent, ale už k tomu nedají jakoby něco navíc a jsou vlastně na tom stejně jako ty předchozí. Mm-hmm. Jo. Ale vlastně, když spojíš takový to, ten talent s tím, že tomu dáš, neřeknu 100%, ale třeba těch 95, tak potom vznikají ty superhvězdy, podle mě. No. Mm-hmm. Seš raději v pedoku nebo na závodní dráze? No to je otázka, že jo? Jako na dráze... No. Respektive na startu v tom případě. A start je
start je super, protože vlastně už víš, že to začne. Mm-hmm. Protože když jsi ještě v tom boxu a ještě jako čekáš na to, než se pojede na ten start, tak ještě furt jsi takovým, ty mám tam tady to, tady to. Nesmím zapomenout, já mám brýle, mám pásy. Teďka roušku, že jo, v tuhle tu dobu helmu. No jasně, to jsou fakt, tady v té době je to úplně šílený. Ale jak už jsi na tom startu a vypínáš ten generátor a, mm-hmm. a víš, že už jako odcházíš, tak už je to jenom na něm. To už... Takže kde jsi radši? No radši jsem, řekl bych jako na startu, když odcházím. Šéf mechanik nebo mechanik? Ale když vidím našeho šéf mechanika, jak je šedivej a je vlastně o rok starší než já, tak mechanik. Až tak? Hmm. Kolik ti je? 40. A on je šedivější? No úplně bílej. A má vlasy? Hmm. Ještě jo, ty přijdou, ty odejdou teda respektive. No vlastně oba dva šéf mechanici, vlastně druhý šéf mechanik je Andrew Pitt, bývalý mistr světa v šestistovkách a ten je úplně bílej. Takže mají to složitější kluci, no. Takže radši mechanikem. Mm. Přezout motorku nebo přezout auto? Motorku. Jsou jenom dvě ty kola. Ekonomičtější. MotoGP nebo VSBK? To je zajímavý tady to, protože jsem byl v obou dvou prostředí. A můžu říct, že a pro spoustu lidí superbajky nejsou takový to top. Jo? GPčka jsou prostě, to je Formule 1 mezi motorkama. Mm. Takže je to úplně ten maximální vrchol. Ale pro mě ta atmosféra v superbajkách je víc, nemůžu říct rodina, ale ty lidi potkávají se, baví se. Mm-hmm. Je to takový, dravá, ale soudržná. Ale v těch GPčkách je to už hodně jako takový solisti. Jo? Tam prostě tam jsou schopní ti podrazit nohy, jenom aby dostali tvoje místo a jsou schopní udělat cokoliv. Takže oni jsou schopní se s tebou jeden den bavit a druhý den za tebou přijdu, ale už končíš, protože přišel tady ten. Ne. Je to takový... Mně ty superbajky mi jsou blíž. I když to není ten vrchol asi všeho, ale... Já si myslím, že to je jenom o úhlu pohledu. Určitě. Spousta lidí je superbajky bere úplně jiným způsobem. Jasně. A že to jsou ty kluci, kteří vlastně do toho dávají všechno, srdce, a jsou to ty velký borci i třeba v těch několika hodinovkách, 24 nebo jakýkoliv další jiný. Je to jiný, no. 6 hodinovky, 8 hodinovky a tak dále. A jaký byl pocit se ocitnout vlastně na VSBKčkách v Mostě pro tebe letos? Pro mě úplně mega speciální, protože já jsem z Mostu, takže pro mě to bylo moje první informace na lístečku. Znáš tady to místo? Říkám, Most? No, to je nějaký město tam u vás v Čechách. Říkám, no znám, no, jsi tam narodil. No tak tam pojedem superbajky. Říkám, blázníš. To je blbost. No a pak to vlastně jako nebyla blbost, no. Mm-hmm. Super, jako asi z té Dorny, ty, co to pořádají, tak předtím taky znám pár lidí, tak za mnou chodili předtím, ty prosím tě do Čech, ty, to budeme muset vypít hodně piv, aby jsme to dali, to bude něco. Má to smysl, to je jo, jako to bude šílený, takhle si trhal ty vlasy, když tam dělal furt takhle, že se tam byli podívat a že to je malý a že tady to, tamhle to a pak vlastně skončily ty závody a všichni jako chodili a to bylo super, jako fakt, všichni byli spokojení, nadšený, zase jediný, kdo si stěžoval, tak byli Češi. Ani ne Češi, ale Brňáci, že jo, samozřejmě. No tak jako. Protože se to nejelo v Brně, ale jelo se to v Mostě, kam prej, že prej motorky patří do Brna a ne do uhelných skladů, jsem se dočet někde. No ale tak. Jak to člověk vnímá, že jo? Já jsem tam byla na konci sezóny na 6-hodinovce. V Mostě. A bylo to pro mě teda na skutečný wow. Já jsem zažila, jsem holka, která jsem zažila i MotoGP v Brně. A to je taky pro mě, no, bylo tenkrát jako wow, byl to jiný svět, ale tady to byl, ono to je strašně těžký k popsání a k porovnání, ale myslím si, že jako celkový motorsport by měl do Čech patřit, a je jedno, jestli to je v Brně nebo v Mostě. To je právě to, jako místo ty lidi, aby byli rádi, že dobře, tak se nedomluvili v Brně, tak se domluvili v Mostě, tak místo do Brna pojedeme do Mostu, tak jako kde je problém, že tak si ty stany uděláme, ne v Popůvkách, ale tady nevím kde, no. Na Miladě. No, jmenuje se to tam tak. Počkej, jak se to jmenuje? Matilda. Matilda, ne Milada. Jo, víš, co, jako místo byli rádi, že vlastně se vůbec něco jede v Čechách. Ta ekonomika vlastně bude stoupat a zároveň ta popularita motorsportu jako takovýho bude taky. A hlavně to znamená obrovský šance i pro mladý český kluky, který tady jsou, aby se aspoň mohli ukázat a případně si něco takového zkusit. Ale být tomu tak blízko, jakože fakt v tom Mostě,
to máš jak na dlaní na jednu stranu, tak... Aby jsme se za chvilku nedočkali, jenom že budeme jezdit do Rakouska, do Německa nebo přilehlých států, že budeme jenom koukat. Byla by to škoda. No naštěstí pro příští rok most se pojede taky, takže se těšíte jako tým? Určitě se těšíme, už máme nějaký termín někdy na konci července, tuším, poslední víkend, tak nějak to vychází. A jediný problém, co teď se řeší, tak je ubytování, protože most na takový akci... Tam nejsou úplně kapacity. Není připravený a hotel, který jsme měli v loni, tak bohužel nám ty naše, nebo funguje to tak, že se někde ubytuješ, tak na další sezónu ten hotel ti to většinou automaticky poskytne znovu, ale most asi na to nějak zapomněli, prostě to prodali někomu, takže my teď scháníme různě v okolí nějaké ubytování a vypadá to na Chomutov asi, no, zatím. Tak teď nevím, jestli to mám ještě komentovat. Teď, ne, je to škoda. Ale je to škoda, určitě. Je to, no, prostě to také, no. Si říkám, to už můžeme z Prahy dojíždět, že jako to už... Ve výsledku jo, no, je to hoďka čtvrtý, jme tomu do mostu. Ne, jsou okruhy, kde se na ten, kde vlastně dojíždíš nějakou vzdálenost, že půl hodiny třeba, tak tady to máš v Čechách, za půl hodiny seš v Lounech, nebo kde pomalu ve Slaném. Mělník, nevím. Těžko říct. Já jak nejsem kovalej pražák, tak ti to asi úplně dokážu odhadnout. Asi bych to zvládla. Já nemám odhad na ty vzdálenosti, protože jak jezdím s tím kamionem, že jo, tak tam to je na hodiny, tam to měřím na hodiny. Že jo. Takže dneska jsem odjel 9 hodin, zítra pojedu 8, ale vlastně nevím jako vzdálenosti v kilometrech. Jo, takže... Hele, jezdíš na, ježíš, jak se to jmenuje, kolečka, anebo... Jezdím na kartu. Na kartu. O to je to horší, no. Jakou štreku nejdál si jel? Nejdál do Portugalska, to je nějakých... Odkud? Hele, já jsem to jednou z Brna, myslím. Mm. A teďko to jezdím z Milána. Yamaha je v Miláně, takže z Milána do Portugalska. A jel jsem to jednou s jednou rukou, protože jsem byl po operaci a lokte. A nějak prostě jim nedošlo, že s jednou rukou je to trošku náročný. Jedna ruka netleská, takže nechali mě to jet s jednou rukou, ale to bylo ještě, to nebylo tady v Yamaze, to bylo ještě dřív. Holky nebo motorky? Motorky, to je jasný. Dovolená autem nebo dovolená na motorce? Autem. Spaní pod čirákem nebo spaní v hotelu? No, teď už musím změnit jako před pár rokama bych ti řekl pod čirákem, ale tím, jak vlastně těch sprch a těch záchodů na těch pumpách už mám plný zuby, tak v hotelu teda 100%. Kniha nebo film? Hele, obojí. Já jsem v době covidu začalo mě hrozně bavit... Číst? To taky, jako, ale začalo mě bavit umění a takovéhle věci. Takže, jaký umění? Malba, socha? Malba, fotka. A, takže si o tom čtu teďko různý knížky, je to fakt zajímavý. A film, na to nedám dopustit, prostě film... To nesmí chybět. Kdo je největší parťák v tvým týmu? Co se týká i umění, nebo nátury, nebo smýšlení? No největší parťák byl můj kolega, který za to vyškubal na všechny vlasy na hlavě. Klidně mu to řekni tady. Nebo nebude rozumět, to je Angličan, ale prostě skončil teďko. Zkusíme zařídit titulky. Rozhodl se prostě, že končí teďko po x letech a... Teď ještě v Indonésii jsme ho zkoušeli různě přemlouvat a vypadalo to, že jsme ho přemluvili. Že jaký techniky jste použili? No ne, protože on je mu 60 let a já nevím, 25 let dělá motosport a my jsme si spolu hrozně sedli, máme dva kamiony, on jezdil s tím druhým, takže jsme spolu trávili vlastně nejvíc času z toho týmu, spolu tráví řidiči, že? Takže jsme spolu strávili stovky hodin. A on je hrozný fanoušek fotbalu a prostě s ním se nabaví o čemkoliv. A teď tady ten můj druhý táta, když to tak řeknu, tak prostě, on už o tom mluvil každý rok, jo, takže poslední 3 roky, co tam jsem, tak každý rok říká, letos skončím. Pak vždycky jako na konci roku, tak ještě jednou. A letos o tom zase sklidím, říkal. A pak už nezaseju. Takhle přesně. Takže letos zase chtěl sklidit a nezasít. A tak jsme si vždycky říkali, jo, dobrý, to zase to rozmyslí. Mm-hmm. A vlastně čím více blížila ta sezona ke konci, tak on vlastně ten pocit, že tak uděláme mistra světa a končím, tak jsem si říkal, ty to přece nemůže udělat. Jo. No a v té Indonésii přišel s tím, že teda fakt končí, tak pak měl nějakou slabší chvilku a říká, kdybych já jako dostal
míň té práce, že bych fakt jenom jezdil s tím kamionem, tak já bych zůstal. Tak samozřejmě já s tím šéfem hned jsem jako za ním šel a říkám, hle, já jsem s ním mluvil a on říkal, že když bude jenom jezdit, tak zůstane. No ale kdy ti to říkám včera večer. To je blbec, tak já si s ním promluvím ještě, ne? Takže si ho pozval na koberec, jak spolu mluvili, tak jako přišel za mnou a říkal, ale vypadá to jako, že se nám to povede. No a pak přišel prostě poslední večer a on udělal, já fakt končím. No takže to je pro mě taková ztráta. Budeš muset najít jinýho parťáka. Jinýho parťáka, no. Co se nadělá? Jseš hodnej kluk nebo zlobivej kluk? Já jsem hodnej, hrozně hodnej. Hrozně hodnej. Kamion nebo dodávka s vlekem? Hele, kamion. Já jsem s dodávkou s vlekem nikdy asi nejel. Ne. Vždycky kamion. Vždycky kamion. A co zvolíš? Salát nebo sekanou? to jste si na mě přichystali. Já jsem si dal sekanou cestou sem, ale salát, protože já jsem zjistil, že já čím míním masa, tak se cítím líp. Takže já, ne, že bych byl vegetarián, ale snažím se jíst míň a míň masa a cítím se... Proto si dal tu sekanou, než proto jsem přišel? Si vlastně dneska, abych na to nezapomněl. Je ti těžko. Tak jsem si dal sekačku. No. Pivo nebo víno? Těžký, jako, protože víno super a pivo na žízeň taky dobrý. Takže víno. Ženy, víno a zpěv. Já jsem zrovna měla Plzeň nebo Kozel, ale tak Chardonnay nebo... Ne, tak počkej, Plzeň, to je jasný, že jo. Dobrý. Káva nebo čaj? Káva. Ale pozor, já musím říct, že já jsem se naučil pít hodně čaje, protože dělám s Angličanama samozřejmě. Mm-hmm. Nebo takhle, ten tým je britský, ale tím, že to je tovární tým a sídlo je v Itálii, tak je to Italové a Angličani, výborná kombinace. To si jo, horký hlavy. A já mezi nima, že jo, takže Angličani si dělají čajíček s mlíkem a Italové kávičky, takže obojí. No. Takže korzuješ mezi nimi. Takže si vlastně děláš kamarády na obou dvou stranách. Přesně tak. Ale jako dobrý anglický čaj jako je dobrý, fakt. Jo. Větrník nebo punčák? Větrník. Jsi na sladký? Hrozně. Ale jsem na čokoládu strašně. Jako... Hořkou? Hořkou. 90. Klidně. Já taky. 99. Hele, období dešťů nebo vedro na chcípnutí? Vedro na chcípnutí. Co to období v dešťů teďka v Indonésii? No to bylo, hele, já super vybavuju, jak jsme šli na ten start, který, na ten první závod, který byl vlastně pak zrušený. Tak furt jsme koukali, bude pršet, nebude, jo, tak tamhle vzadu už možná prší, jo, nebo... Nikdy nepršelo, jenom na závodní dráze pršelo. No, asi tak. Takže my jsme vlastně, já jsem šel na ten start, protože chodím jako první a teď začalo pršet, říkám, jo, tak prostě jdeš, tak dáme mokrý gumy na gridu. A jenomže ono začalo pršet víc a víc. A teď vlastně z toho gridu všichni začali odcházet. A já jsem čekal, až to Prak udělá to první kolo a přijede, tak vlastně já jsem v tom dešti na něj čekal. Ale já jsem vůbec netušil to, že on přijede. Já myslím, že ho jako zatlačím zpátky do boxu, ale on vlastně prostě z té motorky seskočil. A prostě tu motorku tam nechal, že? Tak já tam v tom dešti ještě vrávoral s tou motorkou, ale dobře to dopadlo. No. A jaký je tohleto vlastně ten moment, kdy najednou se ti změní podmínky, počasí a všechno a ty musíš vlastně reagovat na to, na změnu pneumatik, tlaku a všeho? To je další stres, to je fakt, on by možná nebyl takový stres, kdyby nebyly ty kontroly toho tlaku. Jo. Kdy prostě kdy si tu pneumatiku přichystáš v tom boxu, a víš, že dobře, teď mi trošku klesnul tlak, ale během toho závodu to prostě nastoupá, nebo 2-3 kola, má to tam zpátky. Ale když vlastně víš, že ještě před tím startem to musí být připravený a nás kontrolovali, troufnu si říct, dvakrát za víkend. Z jakého důvodu je to takhle hodně kontrolované? Ale oni tvrdí, že Pirelli před závodem vylosuje jakoby pozice na startu, který budou kontrolovat. Ale nemyslím si, že furt tahají jedničku nebo dvojku. Jako. Existuje tam i udání nějaký? Ale já mám pocit, že jo, protože vlastně ty s tím tlakem ještě na tom gridu si můžeš nějak různě pohrát. Jo, takže vlastně můžeš trošku, když svížíš tu teplotu, tak stoupnej ten tlak, a který ty pak můžeš odfouknout. A vím, že kolikrát přišli jakože na poslední chvíli, když už jakože fakt si říká, že už nemůžou přijít, že už vlastně odcházíš z toho gridu, tak najednou jako ti zaklepou takhle na rameno a dají ti do ruky ten jejich úžasný měřák a
to musí být podle mě, to je prostě, ale já jsem tamhle viděl, že oni tam ještě s tím něco dělají, tak běžte je zkontrolovat. Jo. A vždycky to staví? Často. Většinou, jo. Většinou, no. Většinou. Jseš bordelář nebo pořád komil? Já teď budu muset říct pravdu, ale... No jasně, že jo. No protože moje přítelkyně... Si myslí, že jsem hrozný bordelář. A ty si myslíš? Já si myslím, že ne, ale... Ale s věkem jsem jako na tom líp. Já si myslím, že jsem byl hrozný bordelář. Ano. Že když jsem přišel do Yamahy, tak ten můj kolega, co dělal vedle gumy, tak jako vždycky si takhle chytal za hlavu, jak se v tom můžu vyznat. Ale já v tom mám prostě systém a řád samozřejmě. A teďko s věkem na sobě vidím, že já zase to vidím u toho druhého kolegy, který je tam novej teďko, tak jako já za ním chodím a říkám, hele, ty, měl bys tady trošku uklidit tady to. Působíš jako výchovně, jo? My si děláme srandu z toho, že já jsem jako mistr a on je jako učitel, víš? Jako žák. Stejně jako já jsem to měl, když jsem přišel do Yamahy od toho Jakea, tak teď to je zase obráceně. No. Mm-hmm. Co bys vybral? Dornu nebo finančák? Finančák nemám rád, no. Tyjo, nevím proč. Já jsem s nima nikdy neměl problém. Ale už jenom ten název na mě nepůsobí dobře, takže Dornu. Co ty a Dorna vlastně, jaký na ní máš názor? Protože jsi k ní vlastně relativně jako nejblíž. Myslíš jako přímo ten promotér, nebo... Přímo ten promotér, který vlastně zaštiťuje celý závody superbajků a závody MotoGP a ostatní. Podle mě Dorna v superbajkách, i když to jsou, když to řeknu, stejná kancelář, tak jako ty lidi jsou malinko jiný než Dorna v GPčkách. Jsou takový stejně jako celý ten šampionát, jsou takový víc jako v pohodě. Takže samozřejmě najdu se mezi nima, jak bych to nazval, no. Vždycky se najdou. Vždycky se najde prostě nějaký takový, no. No. Ale jinak jsou v pohodě. Fajn. Super. Měsíc v zahraničí, anebo 2 měsíce doma? Myslíš na dovolený? Nebo... Ne, myslím jako běžný fungování svého života. Takhle, když jsem doma a je pěkný počasí, tak doma. Ale mě hrozně jako ubíjí, protože celý rok, když tak vezmu, tak ta sezona se odehrává v teple, nebo relativně v teple, když pominu nějaký sníh někde v Asenu. Tak jako já nemám rád zimu, já mám rád teplo, já funguji na teplo. A, takže tady ty zimní měsíce, když se vrátíš z těch z té Indonésie třeba zrovna a máš tady těch 0 stupňů a nemám to rád. No. Já jsem se musela aklimatizovat asi 5 roku a myslím si, že jsem se ještě úplně neaklimatizovala z toho, no je to těžký, že jsem se je to vrátila těžký. Ze zahraničí. Kdyby tady bylo fakt jako furt hezky, tak... Slunce a takový to... On se to odráží i na charakteru těch lidí většinou. No stopro, ty lidi, to vidíš prostě ve Španělsku, v Portugalsku, v Itálii, ty lidi jsou... Vysmátý. Vysmátý, no. Jako oni mají taky starosti, ne že ne, že jo, my taky, ale... Mají starosti, ale třeba jak máme ty Italy v týmu, tak tam máme nějaký 2 takový rejpaly a samozřejmě znají taky nějaký Čechy a on mi říká, hele, proč vy Češi, vy jste takový, se jako moc neusmíváte. Přemýšlím, jako říkám, ne, my se smějeme. Říkám, ale to bude třeba tím, že vy toho sluníčka máte asi trošku víc, jo, takže my se smějeme přes léto víc, než zimě. Přes zimu. Hele, máš nějaký, nebo slyšíš vlastně celým pedoku a češtinu? Jsou tam ještě nějaký Češi? V Dorně? No, i v Dorně, i v, jo. V Dorně je Češka, která je, nevím, teďko abych nekecal nesmysly, ale 20 let možná ve Španělsku. Takže tam pracuje takovouhle dobu. No a je tam takový ten český tým, kde pár Čechů dělá. Jezdí tam Oliver Koenig. Takže jo, čeština, jako musím říct, že ta základna se, letos jsme měli nějaké focení jako Čechů někde v Holandsku, jsme se sešli všichni. Jo, počkej, ještě jedna holčina, teď mi úplně co vypadlo, v Dorně taky. Jo, je tam dost Čechů. Takže máš radost, když slyšíš češtinu. No oni hlavně, když přijdou třeba za mnou, že si přijdou popovídat a teď se bavíme česky, tak jako ty Angláni na nás koukají vždycky jako... Víš, že jste spadli jako je to divný pro ně ten jazyk a pro mě je to fajn, když jsme třeba měsíc v kuse někde a mluvíš jenom anglicky, tak chceš se bavit normálně, jako přirozeným jazykem. Že? To je takový to, že první měsíc v cizině
rozhodně nechceš promluvit češtinou. A pak, jak slyšíš tu češtinu, tak ji začneš najednou vyhledávat a jsi vděčný a rád za to. Ale to ani ne, ono, já spíš kolikrát nechci promluvit češtinou v letadle, to stačí. To rozumím. Jako sandálky a ledvinky a to fakt nemluvím česky. No. A je to na první pohled vidět ještě teďka, v tuhletu chvíli? Je to strašné. Hele, radši by si byl v továrním týmu, anebo by si byl radši povoláním syn? Ale povoláním syn nechci být. Nebo nechci být. Je to jednodušší, máš ten život možná jako jednodušší, ale nevím, jestli děláš to, co tě baví. Mm-hmm. Víš, jako, nevím, jestli o tom víš, jestli tě to baví, nebo že děláš to, co že no ne, děláš povoláním. Děláš to, co jako prostě máš peníze, které asi neřešíš. Mm-hmm. Ale jako nevím, jestli tě ten život naplňuje. Jako já jsem hrozně spokojený s tím, co dělám. A jsem za to rád, jako, že kam jsem to dotáhl. Vždycky tím přemýšlím. Jestli to je možný, je to... že jo? Člověk to ani nechce věřit. Já si, že je hrozně důležitý se takhle otočit retrospektivou a říct si, tyjo, je za mnou tohle, tohle, tohle. A to možná právě přichází ve chvíli, kdy o tom mluvíme s někým cizím, který se o to vlastně jako zajímá, co člověk dělá. No ono už vlastně... Teď, když jsme udělali ten titul, tak jsme si rozebrali ty trička, na kterých máš vzadu... vlastně napsaný všechny ty jména těch lidí, kteří v tom jsou zainteresovaní a vidíš tam to svoje jméno a říkáš si, kolik Čechů jako dělalo v týmu mistra světa. No? Nevím. Tak se přihlásíš, řekneš já. Já. Hele, jaký to je pozorovat Topraka, když dělá ty svoje kousky z Toprak? No, to nejsou jenom tady ty kousky. No já vím. To fakt jako, on to je schopen vymyslet jako neskutečný, nepřeberný množství. Jemu prostě takhle něco blikne v hlavě a on jde a udělá to. Teďko v Indonésii, protože máme vždycky trackwalk, tak se tam procházel po té trati a tam fakt nějaký ty místní babičky tam srpem, protože všude jinde se to dělá sekačkou, že jo, tam se tam prostě na čtyřech babky sekali trávu a on prostě jde kolem, když se zastaví a jde se k ním kleknout, vezme ten srp a seká tam s nima trávu, jo, s těma Rolexama na rukou a seká s nima trávu prostě. Prostě jeho napadají věci, to je šílený, jako on, všechno, co má kola, tak to prostě není problém. To sedlá, že jo. On je schopný jezdit po boxu, jako vevnitř boxu, na takovém tom elektrickém skutru od Yamahy, takový malinkatý, jestli víš, co myslím. Vím. Tak vedle v 600, oni to používají v paddocku, tak on se to půjčí a on jezdí pozad ním jako vevnitř boxu. Jo. Prostě tam nemůžeš pomalu projít a on tam jezdí pozad ním mezi těma motorkami. Bavíte se, nebo si zase ťukáte na hlavu, co to zase vymyslel? Nebavíme se, protože to vždycky jako čekáš, co přijde. To prostě nevíš, co on je schopný vymyslet. Přijde s mikem do garáže, jo, nebo si říkáš, to je blázen. Hele, ne, vždycky jsou tam ty takový ty pozitivní emoce, ale když se závodník vyseká, tak samozřejmě pro ten celý tým to znamená, že jednak může být motorka dost ve špatném technickém stavu, druhá k ten jezdec, jak tohle to se vnímá? Já si myslím, že tam je důležitý ten jezdec vždycky, jo. Protože ta motorka, máme dvě, jo, dobře, ale to se vždycky dá nějak dokupy, jo. Jasně. Tam prostě nemyslím, nebo nezažil jsem, zažil jsem jednou jakoby crash, že ta motorka fakt byla, že vyhořela, byla na kaši. Mm-hmm. Ale jinak tam je důležitý ten jezdec, aby jemu nic nebylo, protože on, i když třeba nezajede tu kvalifikaci dobře, tak v tom závodě je schopný se propracovat z té zadní pozice někam dopředu, ale jakmile on má nějaké zranění, stejně jako v loni ve warm-upu se prostě dostal nějaký eyesider v Barceloně a nemohl jít do závodu, takže to je asi nejhorší, no. Samozřejmě vyjít pak s tím závodníkem, tak to je taky. Že ten je trošku nadprogramovaný k tomu, aby vítězil. Ale musím říct, že... To zkazí trošku náladu. Toprak je takovej hrozně jako geniální, ale zvláštní v tom, že prostě on má třeba velký crash nějaký, takže je z toho špatný, ale uběhne hodina a on přijde a začne si jako z toho dělat srandu. Jo. Že to, vlastně jak se vyboural někde v Portugalsku, tak ta motorka letěla až někam mezi diváky, takže mi tam podávali ty vidle takhle jako přes ten plot zpátky. A on pak přijde za hodinu a řekne, tyhle, ta moje motorka, ona šla asi na pláž, nebo já nevím, jako. Ty jsem si úplně říkal, co? No, ona to tam letělo přes ten plot, ty je asi jako, že počasí dobrý, jak se říká, takhle. Prostě jako začne si... Takže on je hrozně jako z takového toho, když si cítí, že je na dně, stejně jako v Asenu, když ho tam Gerlov poslal do kačírku, tak prostě přišel zpátky, že už skončila pro něj sezóna, že už nemůže být mistr světa. No pak další závod a najednou
otočeno. Úplně obrácený, že? To musí být ale hezky pozorovat taky. Ne, to je úžasný. Ondro, máš nějaký cíl, směr, kam by ses chtěl dostat? Ale já jsem zase moje partnerka bude. Já neumím plánovat, jo, takže vlastně já nevím, co bude zítra, takže já žiju dnem. Jako směr máš, ale vlastně... Směr mám, ale nevím, jak dlouho vydržím jako fyzicky. Tak jdeš na operaci, že jo? Na operaci, teďko mě nejdu kupy zase, že jo. Ale cítím to na sobě, jako každá ta sezona je pro mě, když si pamatuju, když jsem začínal, nebo na těch začátkách, tak ještě když jsem dělal ty talíře, jo, tak tam jsme to zbalili, já jsem byl schopný ještě přes noc řídit. A teďko prostě už nejsem schopný, prostě potřebuji se vyspat pořádně a radši přijedu vodem později, ale budu jakoby fresh a dám to. Už nejde to dělat jako před 10 rokama. No. No a tak tím pádem nějaká ta tvoje vize do budoucna? No dokud to půjde. Jo. Tak já vím, že ty jsi byl na MotoGP, jsi na superbajkách a což nic víc už jasně jako... Tak není kam se, jako můžeš se posunout... Nebo to takový ten bláznivý sen, že by si chtěl jet na TTčko s nějakým týmem. Ne, to mě vůbec... Ne. Protože v tom týmu, kde jsem byl předtím, tak oni jezdili. Mm-hmm. Oni tam měli motorku a což mě pobavilo, takže jednou oni... Nedařilo se jim ne, na mistráku, tak ne, jeli na TTčko? Ne, to jeli, oni to jezdili pravidelně, ale vím, že jednu sezónu, jestli bych tam jako jel dělat gumy a pak vlastně mi nějak volali, že se rozhodli, že ne, že neví, jestli bych to jako zvládnul. Mm-hmm. Tak jsem říkal, jo, tak si to jeďte sami. Že ve finále jsem zjistil, mě tady to neláká, tady ten závod, i když je to asi úžasný, skvělý, ale neláká mě to, nevím. Není to pro mě asi ten strop. To už si myslím, jako, že nějaký přeskok třeba z motorek na auta, jakože co je víc Formule 1. No. Já si myslím, že ještě o tomhletom si budeme moc za chvilku povídat, protože v tuhletu chvíli ukončíme naše povídání hodinové a přesuneme se za chvilinku na bonusový díl, jasně, který čeká i na diváky, který nás podporují. Ale ještě jedna věc. Je něco, co by si chtěl divákům sdělit prostřednictvím tady toho podcastu? Ty, ale co já bych sdělil? Fanděte a koukejte na to trošku jako střízlivě, no. Mm-hmm. Protože ne všechno, co se píše nebo co se nějak tváří, prostě není pravda, jo. Nebo každý by si měl udělat nějaký svůj názor na to a nechat se ovlivnit. Asi celý. A když tě uvidí třeba v Mostě, v pedoku, tak na tebe můžu zamázat? Ne, kdykoliv, já jsem hrozně jako, já jsem takovej blbec, že, ne blbec, jako, já jsem takovej... Že kývneš na všechno, vy, i na tohle pozvání. Na cokoliv, to jsem jako hrozně vděčná. Já nemůžu říct ne, takže jako mě o půlnoci zavolá soused, že se pomoct, tak já vstanu a jdu. Není to asi dobrý, ale prostě v Mostě, když někdo přijde, bude chtít vidět motorky, no tak ať přijde. Jako výborně, výborně. Jsem ráda, že jsi přišel a že jsi přijal mé pozvání. Děkuju. A na vás čeká bonusový díl, takže tímto uzavírám oficiální část. A vy, kteří nás podporujete, děkuju vám a čeká na vás povídání s Ondrou, na kterého jsem si připravila další, nevím, jestli záludné, peprný, ale určitě peprné otázky. Díky, sledujte nás. Tak pojď, třikrát za sebou to no, prakové příjmení. Teď ty, já jsem to říkal. Počkej, já se na to musím podívat. To nejde. Stalo se mi jako před startem, jednou se mi stalo, teď to prásknu. Jakých náhradních dílů je v týmu málo? Já bych řekl, že všech. Počkej, já myslím, že jste tovární tým, musíte mít všeho dostatek. Já jsem býval vášnivý cyklista, do té doby, než mi ukradli kolo. Tak si to už nepořídil. No já nevím vždycky, jestli mám brečet, nevím se smát, protože... To jsi žil ještě v Mostě nebo v Sokolově? Já to takhle musím říct, jako v Mostě mi nikdy nic neukradli, v Sokolově mi taky nikdy nic neukradli, pak se odsuješ do Berlína.